Dobrý den, dámy a pánové, dneska tady máme velice speciální věc. Staré auto na odpis, které má za týden konec technickou a dneska si ho pěkně natuníme. A co s ním uděláme? No ať si ještě užije ten svůj podzim života. Přidáme tomu minimálně 100 koní, uvidíte jak? A pořádně ho prohoníme. Pojďme se na to podívat spolu. Corona!